Oh my God, if I die, I'm a legend, oh my God. Zdravím tě, kurátore. Chci pokračovat. Pokud mě i dnes naštveš tak, jako minule, víš, co tě čeká. Jsi připravený hrát? Ano. Dobře, přejdeme k prvnímu úkolu. Prosím vás, na sekundu můžete? Co se děje? Máme takovou anketovou otázku. Jakou? Kdy jste naposledy šli do piče? Přijde ti to vtipné? Víš moc dobře, jak rychle to můžeme ukončit. Ještě jedna blbá poznámka a já fakt vybuchnem. Hele, ty asi nevíš, jakou já mám moc a co všechno můžu udělat, že? Sedíš tam o vlastných hovnách, klepeš sa jak cikule. Myslíš si, že se bojím? Pribuchnem za to, že to hraje na mňa tak, že ja len piču viem. Milujem, týchto kokotov neberem výkupné. A já už toho vážně mám dost. Končím, měj se pěkně a užij si tvůj dokonalý život. Já na tohle totiž nemám náladu. Chodte všetci do piče!